Halo, tak teď nevím, jestli jsem slyšet nebo ne. Slyšíte mě? Já teda taky se neslyším, ale. No nic, tak já budu povídat. A teď to tady s Jardou Němcem ladíme ten zvuk a nějak prostě to moc tady mi nefungují doma mikrofony. Nevím, čím to je. Já teda nejsem v kanclu, jsem doma a dokonce stojím, protože celý ví. A slyšíme, hurá, Petr Babička. Zdravím, mám radost. Já tady stojím, protože jsem po víkendu byla v Ostravě, seděla jsem ve vlaku, seděla jsem v Ostravě, seděla jsem v Ostravě v autobusu. A jinak sedím skoro celý týden v poslanecký sněmovně. Zítra budu sedět na zastupitelstvu Prahy 9. Takže jsem ráda, když můžu stát. A dokonce i ve své kanceláři poslanecké mám stand-up pracoviště. To znamená, že stojím a mám počítač prostě na vyšším stolku. A je to hrozně příjemný, protože se nejenom, že stojím, ale můžu se takhle trošku jako hejbat. A je to fakt fajn, protože jinak bych se usadila k smrti za chvilku. Takže jsem doma, za mnou vidíte obrazy od kamarádky, od bývalého muže. Mám prostě tady, celý byt mám vlastně plný obrazů a koček. Ty se tady možná za chvilku taky ukážu, protože když vidějí počítač, tak jako hodně rádi se snaží to nějak sabotovat. Jako, že si buď to lehnou do klávesnice, anebo se nějak snaží otlapkávat monitor. Tak a já na začátku bych možná řekla o tom, jak jsem říkala, že jsem byla o víkendu v Ostravě, tak to bylo na takové báječné akci, která se jmenovala PiratCon, otevřené fórum o životního prostředí, a svolali ho ostravští piráti právě k tématu ochrany ovzduší, protože v Ostravě to moc dobře s kvalitou vzduchu nevypadá. Prostě dlouhodobě se tam překračují limity znečištění a Ostrava, a nejen Ostrava, ale celý Moravskoslezský kraj převážně patří mezi lokality s horšenou kvalitou ovzduší. Takže bylo tam plno zajímavých přednášek odborníků na oblast ochrany životního prostředí, odborníky na zdraví, kteří nám vykládali o tom, jak vlastně jak má prašnost a vůbec navýšené hodnoty některých látek v ovzduší, jaké mají dopady na kvalitu našeho zdraví a zdraví malých dětí, třeba i ještě nenarozených, a jak ty dopady jsou dlouhodobé a vlastně, když jsme dlouho vystaveni tomu drobnému poletavému prachu, těm nejmenším částicem, tak už je vlastně z těla skoro nikdy nedostaneme a prostě tím krevním řetištěm se nám dostávají třeba i do mozku nebo do různých částí těla, kde pak prostě můžou být důvodem, proč člověk jednak může dostat mrtvičku, srdeční choroby i třeba nějaké jiné. Takže o tom byl ten víkend. Měli jsme takovou cestu, která by řekla, že byla hrozně fajn, ale vlastně to by byl takový protimluv, protože Honza Nezřeba pro nás připravil Toxic Tour, jejíž podtitul byl komentovaná postapokalyptická projížka Ostravskem za účasti předsedy Pirátů Ivana Bartoše. To jsem teda přečetla i to, co jsem po ně přečíst nechtěla, ale můžu na to navázat. Byl tam taky Ivan Bartoš a byli tam i další poslanci z Moravskoslezského kraje, a to Lukáš Černohorský a Ondřej Polanský. Byl tam Honza Nezřeba, který tam měl taky svoji přednášku o možnostech, jak se ta kvalita ovzduší dá zlepšit, jaké kroky se dají činit, nejenom v Ostravě, ale i s ohledem na vlastně stav ochrany ovzduší v celé republice, což dneska právě ty zhoršená kvalita ovzduší je skoro jako všude ve velkých městech, a Ústecký kraj a třeba Mostecko, to je prostě velká bída. Takže to je o mém výkonu, kdyby vás někoho k tomu něco zalí. Počkat, tady mi někdo píše, že zvuk jde, obraz ne, jen taková abstraktní koláž. Tak to nevím. Já tady mám Jardu Němce a ten říká, že mě vidí. Ten mě vidí. Tak Emile, prosím tebe,
Buď to teda mě jsem možná pro tebe už abstraktní koláží, co je všechno možné asi. Někdy tak jako připadám psychicky, ale jinak většina lidí mě vidí ve své jako srozumitelné podobě, jako, kterou se snažím jako držet, i když to někdy moc nejde, protože pak po těch x týdnech a vlastně měsících poslanecké sněmovně v tom strašném zápřehu se tak připadám jako koláž sama sebe. Takže to docela sedí. Tak, to jsou věci, které jsem chtěla říct o sobě, o tom víkendu, který byl zajímavý. A potom mě už tady přišly nějaké otázky, tak já na ně odpovím. Já se teďka přepnu do vodu, doufám, že mě nestratíte. A ten mám na jiném počítači. Tak moment, jo, já si tady ještě vemu jeden počítač, jakože mi Piráti, podívejte, to je nádhera. To je právě ta koláž, teda, aby teda Emil měl rado, že to jako nepletá. A já se tady takhle podívám, protože jsem dostala otázky. A tak na ně odpovím. A týkají se, já jsem podávala minulý týden, nebo už vlastně před 3 týdny, pozměňovací návrh zákonu o vodách. A ten se týkal účasti veřejnosti ve správních řízeních povolování vodních děl, vodních staveb. A k tomu mám tady otázku od Lukáše Blaže, který nám vlastně hodně s tím pozměňovacím návrhem pomáhal a nejenom, že pomáhal nám ho vydefinovat a naformulovat, což je někdy hodně těžké, aby opravdu ten pozměňovací návrh měl tu legislativní formu, aby byl správně, protože jinak vlastně se do toho systému nedá načíst a nedá se s ním dál pracovat v tom legislativním procesu. A Lukáš vlastně byl i ten, kdo nás inspiroval a on nám dodal ten příklad, kde je na kterém je hodně vidět, proč je důležitá účast veřejnosti a spolků u vodních děl, protože spolky znají místní podmínky, lokalitu a jsou opravdu angažovaný a snaží se něco, nebo ne něco, ale snaží se chránit přírodu ve svém a i životní prostředí ve svém území, protože se chrání prostě svoje životní prostředí jako svoje mikroklima, což je podle mě úplně lidská přirozenost. Takže spíš mě překvapuje, když to někdo nedělá. Tak mám tady otázku. František Elfmark je také ve výboru životního prostředí. Na nějakých konferencích k životnímu prostředí jsem viděl Radka Holomčíka. Máte mezi sebou v oblasti životního prostředí nějak rozdělené oblasti, nebo se všichni věnujete všemu? Tak, na to mám odpověď. My jsme založili vlastně v klubu Pirátů, jsme spolupracujeme samozřejmě všichni se všema, to je přirozené a nutné, ale také jsme udělali takové pracovní skupiny, které se týkají podobných témat a my máme skupinu životní prostředí a zemědělství. Právě Radek Holomčík vymyslel název Zeživ, což se mě trochu dotklo, protože první dal zemědělství, ale vymyslel to jako první. Já jsem u toho nebyla, já se omlouvám. A byly ustanoveny ty pracovní skupiny, takže my máme životní prostředí a zemědělství tým, já jsem vedoucí toho týmu a to jsem právě proto, protože jsem na té pracovní schůzce, kde se tohle ustanovovalo, nebyla, takže mě zvolili vedoucí, že to tak většinou u nás bývá u Pirátů, nebo někdy se to stane, že prostě přijdete k funkci, protože zrovna nejste, nemůžete se jí bránit tomu rozhodnutí, protože teď už máme každý opravdu tolik funkcí a tolik povinností, že už spíš se jim člověk brání, protože chce jí vlastně vykonávat tu svoji funkci dobře a protože já jsem třeba vedoucí toho výboru životního prostředí, předsedkyně. A to mě tak vyčerpává, ale zabírá mi to tolik času. Potom vedu svůj tým, kde mám 3 asistenty, spolupracujeme s odborníkama, máme tým pro životní prostředí, experty, spolupracujeme s nevládkama, takže mám pocit, že pořád někoho jako řídím a dělám takovou tu manažerskou práci víc než tu odbornou a to mě trochu mrzí, protože já přece jenom radši prostě se ponořím do nějakého problému a ten řeším a teď spíš vlastně koordinuju. Je to prostě trošku jiný druh práce, než které já bych jinak, kdybych se mohla vybrat, preferovala. Tak teď jsem se zamotala. Chtěla jsem k tomu říct teda, že ano, máme pracovní skupinu dohromady životní prostředí a zemědělství. I se scházíme, i řešíme něco operativně, když se potkáme na chodbě nebo v lavici, protože sedíme i jsme vlastně dělali takovou strategii, že v poslanecké sněmovně sedíme
lidi, kteří mají podobnou nebo související agendu vedle sebe. Takže když se třeba podíváte ve sněmovně, my jsme teda v rohu, takže nejsme vidět. Jo. A kdybyste to náhodou viděli, tak byste viděli, že dole sedí Honza Pošvář, ten je vlastně v zemědělském výboru, nad ním sedí Radek Holomčík, ten je v zemědělském výboru, vedle něho sedí František Elfmark, ten je v životním prostředí a nad nima sedím já jako životní prostředí. Takže to je ten jakoby nejužší tým lidí, kteří jsou přímo v těch výborech, ale ještě pak jsou podvýbory a třeba v podvýboru životního prostředí a to ten podvýbor se jmenuje podvýbor pro ochranu, pro technickou ochranu životního prostředí, kde jsou právě jako voda, ochrana ovzduší, odpady, tak tam je členem tohohle toho podvýboru Lukáš Černohorský. Prostě jsme tak jako promíchaný, nebo já jsem zase ve dvou podvýborech výboru zemědělského, jsem stejně tak v podvýboru průmyslu, ve zdravotnictví, ve dvou podvýborech. Takže i máme, řešíme agendy nejenom tu hlavní, že já mám životní prostředí, ale řeším stejně tak třeba v tom zemědělství, tam je živočišná výroba a vlastně kde jde teda o živá zvířata a potom ještě zdravý potravin tam mám, a to je v tom zemědělský a v tom zdravotnictví mám zase prevenci vlastně nemocí, to je jeden podvýbor a druhý je nové léčebné postupy a metody zavádění do praxe. Já mám pocit, že to spolu všechny ty agendy trošku souvisí, ale teda moje hlavní agenda je životní prostředí. Teď se tady zeptám, teď tady píše Dan Leštinka, kterého obzvlášť vítám. Já nevím, jestli už je v Čechách, nebo jestli pořád je někde u Austrálie, byl na nějakých ostrovech, teď nevím přesně, jak se jmenuje, že tam dělal nějaký výzkum, tak nevím. A jeho by zajímalo, jak se mi líbí David Chip. A tím naráží, to je vlastně jeho kolega, my jsme ve výboru životního prostředí měli Nagojský protokol, jeho vlastně přijmutí do české legislativy a byly tam dost velký odpor vlastně k tomu, co představilo ministerstvo životního prostředí, protože ta novela zákona nebyla projednaná s odbornou veřejností, konkrétně s akademiky, ze správci různých sbírek a protože tam jde vlastně o nějakou evidenci genetického materiálu, tak se to týká hodně subjektů a ty se obávali negativního dopadu na tu svoji činnost, že jim to vlastně zabrání buď to ve výzkumu nebo v nějaké spolupráci. Tak vlastně tohle je jeho kolega, myslím, že je z jeho české univerzity, nebo teď nevím přesně, jak se jmenuje, se moc omlouvám. Vlastně na tom kulatém stolu, který jsme kvůli tomu svolali, přišlo plno vědců a pracovníků z akademické sféry, ale nejen. A vlastně se to diskutovalo s ministerstvem a myslím, že výstupem je pozměňovací návrh, který vznikl po dohodě s ministerstvem a to jsem moc ráda, takže teďka ten Nagojský, to je ten zákon, který vlastně bude aplikovat Nagojský protokol do naší legislativy. Doufám, že bude už vyhovovat všem těm skupinám, kteří potom s ním budou dál pracovat. Jo, tak píše Dan Leštinka, že zdraví z džungle, tak jo, tak prýma. Tak bys nám mohl zamávat, zprávě, že tě nevidím, mohl bys zamávat nějakou lianou nebo tak nějakým papouškem, že by na mě třeba to tady zaskřehotal. Tak, pak ještě tady můžu teda, dostala jsem od Lukáše Blaže ještě víc otázek, tak já se zase na ně nastavím. Mám mluvit na počítač, aha, jinak nejsem slyšet. No, tak já jenom tak, co si pamatuju, tak on se ptal, jaký měl vlastně úspěch ten námi předkládaný nebo mnou předložený pozměňovací návrh od té účasti veřejnosti a musím říct, že se dalo čekat, že teda to nebudou poslanci vnímat moc pozitivně, ale že to bude vnímaný až s takovým despektem a s takovou jako neochotou naslouchat potřebě nebo argumentaci, že vlastně občané mají právo se zajímat o své okolí a mají právo připomínkovat procesy, kde se o něm rozhoduje, tak to teda my poslanci v tomto moc, jak bych to řekla, moc se na to netvářili a když jsem to přednášela na plénu sněmovny, tak musím říct, že se mi, to bylo vlastně moje první vystoupení v plénu, na plénu
A když jsem viděla, jak naproti mě na mě koukají poslanci z SPD a z ANO 11, takže se mi velmi špatně mluvilo, protože jsem viděla, že jako fakt tím nikoho nezaujmu a naopak, že se tváří teda, že takovýhle nápady fakt jako ne. A když jsem vlastně přednesla ten pozměňovací návrh, tak pak ještě to komentoval jeden poslanec, ano, myslím, že to byl poslanec Pražák, který řekl, že prostě neexistuje, aby občané prostě zase všechno akorát zhatili a prodlužovali správní řízení, že prostě jsou problematický a že teda v žádném případě, že by pak už nikde nepostavili v obci ani vodovod, kdyby se občané toho účastnili. Přestože do roku 2012 občané mohli, že ten zákon jim umožňoval se účastnit těch řízení, povolování vodních děl a bylo jim to vlastně v roce 2013, to z toho zákona bylo odebráno, tak do té doby to asi fungovalo normálně a asi nedá se říct, že by se nepostavil žádný vodovod nebo nějaký kanalizace nebo čistírny nebo tak. Takže si myslím, že ten argument je lichý a spíš to je všechno podobný, nebo to souzní s tím trendem, že se čím dál víc ty práva, které lidi dřív měli zákonem garantovaný, tak se z těch zákonů dostávají pryč a to myslím, že je velmi špatně a že si takhle řežeme větev pod sebou, když lidi, kteří jsou ochotni se o něco starat víc, než je jejich vlastní zahrada, jdou do tak složitých procesů, jako jsou správní řízení, jenom tomu, aby nějakým způsobem ochránili životní prostředí a své okolí, tak jsou vlastně za to spíš dehonestovány, jsou nazývány ekoteroristy, to myslím, že je jako hodně špatně. Tak, teď jsem doufám odpověděla na všechno Lukášovi, když tak, jestli ještě se Lukáš chce na něco zeptat a dívá se na to, říkal, že se bude dívat, tak se mi to tady může napsat do toho chatu, protože já v tom chatu nic jako nevidím. Vidím tady, že se dívá 13 lidí, tak jestli mě můžete někdo z vás 13 napsat nějakou otázku? Tak já si zatím teda přepojím, ale to bych se tady přerušila, já do svého chatu se teďka nedostanu. Tak moment, já se podívám na mobil, jestli mi tady něco přišlo do chatu. Od Lenky Kozlové, což je moje kolegyně, báječná to žena, která má tyto přenosy a vůbec komunikaci mezi poslanci a veřejností na starost. Ještě myslím s Lukášem Kolaříkem, že to řeší. A už tady mám otázku. Máte v plánu se aspoň jako sympatické gesto zasadit o zákaz plastů v poslanecké sněmovně, tak jako tomu, jak to udělal například v Buckinghamském paláci a dalších institucích v zahraničí? No. To bychom opravdu jako moc rádi. Já jsem si všimla, že v poslanecké sněmovně se v podstatě vůbec netřídí odpady, jako komunální odpad nebo papíry. Tam vlastně je hrozně velký objem papírové dokumentace, takže kdyby se třídil jenom ten papír, tak by to určitě bylo užitečné, ale netřídí se sklo, netřídí se plast, aspoň v té budově, kde my máme klub. V té budově, kde je sněmovní místnost, kde se zasedá plénum, tak tam jsou také velké odpadkové proutěné koše, v kterých jsem tam napsaný, že plast nebo papír, ale jako nemám moc pocit, že by to vlastně opravdu tak fungovalo. Takže já bych to ráda navrhla a myslím si, že je to cesta, která aspoň takovou jako může udělat malou osvětu v té poslanecké sněmovně, že my, kteří rozhodujeme o té legislativě, my jsme se sami měli teda chovat šetrně k životnímu prostředí. A myslím, že by to nemuselo být jenom to třídění, ale mohlo by to být i víc věcí, které by přispěly. Jako třeba, já jsem teď zavedla ve výboru životního prostředí, že budeme pít kohoutkovou vodu. Že prostě máme tam karafy, máme tam skleničky, takže když přijde někdo na návštěvu nebo když máme jednání výboru, tak poslanci mají k dispozici prostě kohoutkovou vodu. A to samozřejmě se dá také zavíst jako plošně nebo do více výborů, nebo zavést, spíš nabídnout. My samozřejmě my jako zavádíme direktivně, nic takového nechcem, ale myslím, že bychom mohli inspirovat i jiné výbory. Teď.
Teď mi někdo píše, že bude podávat trestní oznámení na SÚEZ. Nevím přesně, co si pod tím mám představit, tak nevím, jak mám na to reagovat. Pak mi píše Vlaďka Svíkorová, máme tě rádi, Dano, tak to mě moc těší. To je hezký. A tady mám teďka nějaké otázky, tak já je přečtu. Zajímal by mě váš názor na elektromobily. Mně to přijde přehnaný. Jak vyrobíme tolik elektřiny, aby bylo dost na výměnu normálních aut za elektromobily? Já si myslím, že je to trend. Ten trend asi než opravdu dojde k nějakému výraznému přechodu na elektromobily, tak to bude ještě dlouho trvat. A určitě už teď jsou známy velké úspěchy vlastně v tom, že se elektrická energie uchovává v bateriích, ve velkých prostě, tak jako úzkounách energie, abych to řekla nějak jako opisem trošku. A to může samozřejmě pak pro tu elektromobilitu být jako zdrojem. Jinak si myslím, že ten odklon od fosilních paliv, jako od uhlí, ale i právě nafty, benzínu, ropy, že prostě je důležitý už jenom proto, že to jsou to neobnovitelné zdroje, jsou limitované a třeba v České republice my jsme hodně vlastně závislí na fosilních palivech a 95% znečištění ovzduší je dáno právě spalováním fosilních paliv. Takže všechny trendy, které se ukáží jako nosné, tak já sama za sebe určitě budu podporovat. Já myslím, že ta elektromobilita je jednou z cest, ale je možný, že to bude i třeba jiné palivo, nebo já třeba sama za sebe jsem vždycky mě zajímaly věci hodně dopředu a futuristické věci a mně by se třeba líbilo, kdyby místo aut byla částečně mohla být znášedla nebo jiné formy dopravy, že my jsme s těma autama tak strašně ustrnuli, že už když to člověk veme, jak v některých oblastech ten pokrok je strašně rychlej a mění se a ty auta jsou víceméně fungují nebo nefungují, ale vypadají a mají kvalitu stejně jako před, já nevím, 120, 150 lety. Takže to mi přijde, že tam to nějak drhne prostě. Automobilový průmysl je silný. Tak, teď tady mám dotaz. Kdo je specialista na skládky? Umělníka se plánuje nějakou mega... Ano, tam je petice, protože se tam vlastně kraj chce vystavět spalovnu. Tak já jsem podepsala petici proti té spalovně, protože si myslím, že spalovna vlastně spíš podporuje to, aby se méně třídilo, protože ona, že to má vlastně ten odpad má jako krmivo. Takže pak, když se budou stavit nové spalovny, tak bude menší tlak na třídění. Když to, když vlastně nebude, jako zpětně, když nebude mít ten odpad se kam dávat a bude problém ho někam uložit, ať už na skládky nebo spalování, tak bude větší tlak na tu recyklaci a to myslím, že je strašně důležité. Takže já sama nejsem moc jako příznivkyní stavění, nebo vůbec ne, nových spaloven nebo otvírání nových skládek. V Pirátské straně se s odpadama zabývá hlavně Honza Nezhyba, ten je právě ze severomoravského kraje a potom Martin Šmída, ten je z Olomouce. Takže pak, když budete chtít konzultovat s nějakými specialisty od nás Pirátů, tak se obraťte na tyto dva a můžu i nadiktovat jejich mailovou adresu. Honza má jan.nezhyba, sledím i @piráti.cz a Martin Šmída má podobně martin.šmída@piráti.cz. Takže klidně můžete s nimi komunikovat takto, anebo pokud jste příznivci Pirátů, tak můžete přes Pirátské fórum. Ještě je dotaz nad tím, a ten já teda nevidím, mě to tady ujelo. Jak vnímáte problematiku invazních rostlin? Ptal se už e-mailem nějaký Karel Nikles a je v kontaktu s asistentkou mojí, asi Zuzanou Vachůnovou.
Zejména mi jde o bolševník velkolepý, který je velká bolest Karlovarského a postupně i část Plzeňského kraje. Tak já vím, že má vlastně, čekáme na novelu zákona o přírodě a ochraně krajiny, který právě by měl řešit invazní druhy. Musím říct, že ten zákon ještě k nám do poslanecké sněmovny nedoputoval. Zatím jsem jenom viděla, že je ho na seznamu legislativního plánu vlády. Myslím, že ještě není ani dokonce nešel do vlády, možná je v nějakým mezirezortním připomínkovém řízení. Takže já se určitě tím zákonem budu zabývat hodně. Myslím, že bude i středem, bude významný a bude na něj, bude hodně mediálně sledovaný. Já sama teda nejsem botanik ani přírodář, takže vám k tomu toho tolik neřeknu, ale určitě si myslím, že je potřeba něco dělat, ale jak třeba tohle legislativně ošetřit, v tuhle chvíli fakt já nevím. Budu to vědět, tak myslím, že to tam je, že ten zákon o ochraně přírody krajiny má přijít někdy v první půlce tohohle roku, takže myslím někdy na jaře už ho tam budeme mít a ten zákon v tom eKLEPu bude veřejně dostupný, takže se i na něj můžete podívat. A pakliže se vám tam třeba něco nebude zdát, tak určitě uvítáme od vás nějaké podněty. My vlastně, nejenom já, ale vůbec jako piráčtí poslanci většinou sbírají podněty, prostě nejen z toho svého týmu odborného, ale i od lidí, když mi někdo napíše a řekne, že třeba to, jak ten zákon vypadá, že tam je nějaký zádrhel, protože on odborně to dokáže posoudit. Většinou to je právě na těch expertech, aby to posoudili. Prostě a tím, že nikdo nemá v oblasti životního prostředí specializaci na všechno, to prostě nejde tam. Jsou prostě desítky specializací a v nich jsou ještě podspecializace, takže fakt nikdo nerozumí úplně všemu, takže je to hodně o spolupráci a sdílení, což je velmi pirátské. Teď mi tady píše Plaťka Sýkorová, proč Praha není více vstřícná k lidem se zahradou, že ona by třeba chtěla kontejner na bioodpad a že Praha 4 nabízí pronájem biokontejnerů, ale moc to nefunguje. K tomu bych chtěla říct, že s tím bioodpadem to je prostě teď téma velké a určitě to bude téma nového odpadového zákona. Dokonce já jsem měla teďka v pátek schůzku s panem ministrem a mluvili jsme o bioodpadu, že určitě do příštího zákona o ochraně o odpadech určitě bude významnou částí toho právě nakládání s bioodpadem. A co se týká třeba těch biokontejnerů nebo teď nevím, abych to správně nazvala, ale třeba já mám na zahradě, že normálně, kdo má vlastní zahradu, tak podle mě ani nepotřebuje jako biokontejner, ale potřebuje, aby normálně si doma mohl nebo na té zahradě nechat prostě si tam že si tam prostě sype bioodpad do nějaké, buď to velké nádoby, nebo já to mám třeba, že mám dřevama vytýčený prostor a vždycky dvakrát za rok se to prostě přehazuje. Takže s bioodpadem podle mě nejlíp se funguje, takže kdo může, tak si prostě normálně vytvoří svůj domácí kompost a to je asi úplně nejlepší a pak to využije pro tu zahradu. Ale jinak biokompostování to prostě je velké téma i komunální. A k tomu jsem chtěla říct, že jestli městská část má nějaký neefektivní program, některá vy tady píšete Praha 4, tak vím, že ministerstvo vlastně vytvořilo docela velký program pro obce, kde oni si můžou žádat peníze na to, aby mohli dávat peníze občanům, spolkům, různým institucím, školkám, kteří se prostě na svém pozemku ten bioodpad můžou skládkovat nebo můžou s ním nějak nakládat. Ale ten program je hrozně málo využívaný a myslím, že to je prostě tím, že městská část se jí do toho prostě nechce, protože se jí do toho nechce. No. Tak, teď nevím, jestli tady ještě má někdo nějakou otázku, je 44,
Mně se moc dobře spojí, tak já si klidně ještě sama budu povídat. De facto někdy můžu doporučit, zkuste to. Když jste unavený, nemáte dobrou energii a prostě nějak nefunguje, tak když si dáte prostě počítač na nějaké vyšší místo, třeba na parapet, nebo já mám teďka počítač tady na takový ty točící stoličce od klavíru, takže si dám na stůl tu stoličku a vytočím si prostě do výšky, kam potřebuju. Teď je mám právě dost vysoko, takže bych asi teď, když na tom píšu, tak to není pohodlný, ale je to tak nastavený, abych se na vás dívala pěkně zpříma. Já nebudu slyšet, protože... Jo, teďka tady Vláďa Němec mi říká další otázky, co tam má v chatu. Tvoje nejoblíbenější místo doma. Moje nejoblíbenější místo doma je zahrada. Já mám totiž to štěstí, že bydlím prostě v domku v Praze, takové vilové čtvrti, že není to žádná Ořechovka ani Hanspalka, ale máme tady malé zahrádky a mě to teda ke štěstí stačí, takže když se dá sedět venku, jsem spokojená a jinak ráda sedím v kuchyni i celá naše rodina, prostě fungujeme v kuchyni, všechno se prává tam. No to já ještě úplně nevím, ale já nemám velkou zahradu, abych na ní pracovala. Tak, jo. Dostala jsem otázku, jestli mi taky zbývá čas, abych na té zahradě jako něco dělala nebo pobývala, tak já na zahradě z toho tolik nedělám, já ji pak jako využívám spíš jako k rekreaci, že tam sedím, něco si čtu, nebo nic tam nepěstuju, mám tam pár stromků ovocných. A, no, tak. Samozřejmě jsem úplně nejradši, když vypadnu z Prahy a jedu někam na Šumavu, do Krkonoš, do Jizerek, jako, nebo i třeba někam dál. To samozřejmě je úplně nejvíc, když se člověk bejí v kontaktu s přírodou. Mám tvoje domácí mazlíčky. Já představím mazlíčky. Tak, tady mám Mášu, já ji bafnu, jo. Mášu, neboj se. Tak, tady máme Mášu. To je kočička. Je z útulku. Jmenuje se Máša a je hrozně hodná. A teď už se jí to nelíbí, tak já ji dám dolů. A ještě, když chvilku vydržíte, tak zavolám Bastila, jo. Bastile! To bych musela nakrastit nějakou konzervou, tak já to zkusím. Jo. Bastile? Tak ne, Vasil se asi stydí, jinak je takový odrzlej docela, ale nebo oni vlastně kočky chodí hodně po venku, Máša se drží víc doma, ale Vasil je tulák, je taky z útulku, asi původně vůbec neuměl být venku, protože se bál, ale teď už je docela otrkaný a chodí tady kolem baráku a chodí, jsem zjistila, k sousedům a chodí přes ulici do pekáren. Takže docela už si dělal svůj rajonek, a protože má tady všude dvířka, takže může svobodně bytu na chodbu, z chodby prostě na zahradu a tak. Takže myslím, že kočky tady mají opravdu pěkný život. Ještě nějaká otázka? Teď se mi někdo ptá, jestli dnes půjdu na Národní, tak musím říct, že se tím nejsem úplně jistá. Bych potřeba hrozně moc pracovat, jo. A ještě bych měla taky jít na zahájení festivalu Jeden svět, který bych velmi ráda podpořila, protože myslím, že ten festival je úplně, teď nevím, jak to nazvat, ale je hrozně potřeba, že takovýhle dokumentární filmy k nám prostě Člověk v tísni vozí, že na něj chodí školy, že na něj je prostě velký zájem se na takové filmy dívat a myslím, že pro nás, kteří jsme pak jako hodně izolovaní tady vlastně tím, co se děje u nás v Čechách a vnímáme to jako hrozně všechno velký problém, že někde někdo něco řekne, ale opravdu ve světě se dějou mnohem horší věci a mnohem fatálnějším dopadem, takže je dobrý vnímat to, co se děje ve světě a často jsou to věci právě, které mají dopad na životní prostředí, takže mě to obzvlášť zajímá. Je to jako, je dobrý vnímat prostě tu planetu jako celek, co se děje. A ještě mám zítra zastupitelstvo městské části Prahy 9 a potřebuju se na to připravit.
protože se bude schvalovat rozpočet Prahy 9, což je velice důležitá věc. A už jsem byla na finančním výboru a viděla jsem, že zase ten rozpočet je nevyvážený a že se prostě projídají peníze. Praha 9 prostě utrácí peníze, které získala z prodeje nemovitého majetku, bytů a pozemků, a vlastně skoro všechno se to nějak rozpouští v nějakých prostě projektech, které nejsou nějak dvakrát významný ani potřebný. Jestli jsem tady se ptá, Petr Babička je pro dostavbu Temelína. Jaký je můj názor na jaderné elektrárny? No, to je pěkná otázka. Tak, co se týká jaderné energetiky, taky pokládám za čistou energetiku a myslím, že do budoucna je stejně tak důležité rozvíjet a dělat hlavně výzkum a vědu v oblasti využití jaderné energetiky a technologií. Že třeba v tuhle chvíli já určitě nejsem pro to, aby se dostavovaly nové bloky, protože elektrické energie máme dost. Stávající bloky ještě budou nějakých 30 let fungovat, minimálně 30 let. Takže myslím, že nás nic netlačí, aby jsme už teďka začali stavět další bloky a navíc v obnovitelných zdrojích je plno trendů, které se můžou ukázat jako nosné a třeba nebude ani potřeba stavět jaderné reaktory další. Ale principiálně se vůči tomu, se tomu nebráním. Spíš mi jde o to, že v tuto chvíli ta technologie není ještě podle mě dotažená, ještě se tam dá leco zlepšit a to, že v tuto chvíli v tom palivovém cyklu bývá tolik odpadu, který se pořádně nevytěží vlastně to, ta hornina, tak si myslím, že to je, že bych počkala, až prostě budou ty technologie lepší a potom se o tom dá uvažovat. V tuto chvíli si myslím, že většina vlastně zemí v Evropě od toho ustupuje právě kvůli tomu odpadu, tak se neví, co s tím, je to vlastně zátěž do budoucna. Takže v principu se proti jaderné energetice určitě nevymezuju, ale byla bych ráda, kdyby se spíš v tuto chvíli ten stát podporoval vědu a výzkum a že třeba mají smysl jaderné reaktory malé, které se postaví někde v odloučených lokalitách, kde prostě jiný zdroj energie není. Tam bych viděla v tuto chvíli asi jako největší přínos. No, ještě se zeptám, jestli je nějaká otázka. Tady teď něco skočilo. Tady se mě někdo ptá, jestli ty akce typu Jeden svět nejsou částečně kontraproduktivní, například tím, že jaksi přehlíží domácí reálné problémy. No. Já si to úplně nemyslím, já vím, že tam kdysi byly i české filmy, že docela byly zařazeny do těch kategorií. Můžem byl určitě nějaký slovenský film o Tatrách, že prostě to není pravda, že by tam nebyly jenom, že by to úplně jako nevnímalo problémy České republiky, ale je fakt, že se to týká, jak jmenuje to Jeden svět a vlastně má upozornit na to, že problémy na celém světě jsou i pro nás významné a že bychom o nich měli vědět a měli na nich myslet, když se třeba rozhodujeme. Protože já jsem jenom tuhle otázku dostala od studentů nějakého gymnázia, když jsem byla požádána, abych moderovala nebo abych vystoupila na festivalu Jeden svět, který byl určený právě pro střední školy a nějaká studentka se mě ptala, jako k čemu to je, když oni se na to dívají a vlastně vidí, jak je to strašný, tam bylo o nějaké těžbě nerostu někde v Africe, kde bylo úplně zdevastované to území, lidi tam byli nemocní, ty firmy, co tam vlastně plundrovali tu zemi a horniny se k tomu vůbec jako nehlásily, bylo to fakt taková jako beznaděj. A taková slečna se mě ptala, co jako, proč se na to vlastně koukají, že je to akorát deptá, ale oni s tím nic dělat jako nemůžou. A já jsem tenkrát odpověděla, že v tuto chvíli oni s tím nic dělat nemůžou, ale jednou můžou být na pozici, kdy můžou svým rozhodnutím to ovlivnit, nebo i svým chováním to můžou v některé situaci ovlivnit, můžou to říct dál, prostě určitě není dobrý prostě zavírat oči před tím, že se někde fakt jako devastuje životní prostředí, nebo se prostě v těch rozvojových zemích, nebo ve třetím světě prostě zneužíváme
obchodně, kupujeme od nich prostě potraviny za úplně směšné ceny a ty místní řemeslníci nebo rolníci z toho sotva vyžijí, to mi přijde úplně jako úděsný, takže měli bychom vědět, co svým chováním i my způsobujeme. Tady se mě ptá Víceslav Košťál, jestli mám v plánu nějakou vizi pro rozvoj obnovitelných zdrojů pro lidi a přírodu, ne, že budou další solární pole. Tak já doufám, že solární pole v Čechách, ne, že skončilo, ale že se teda budovat žádné nebudou. To byl prostě jako úlet, bohužel se to stalo. Mají ještě nějakou životnost, podle mě 10-15 let, co bude pak. Už jenom ta likvidace vlastně bude strašně náročná, bude pro nás zátěž, co se týká jako ekologie. A obnovitelné zdroje určitě. Teď třeba Německo přechází pomalu skoro úplně na obnovitelné zdroje. A myslím, že my se k tomu postupně přidáme. A třeba já osobně, nebo Piráti v tom programu mají, že jsou pro energetický mix. To znamená nejen říct, že nebudeme na uhlí, nebo že budeme na jaderné energetice, ale opravdu jako hledat ty možnosti u nás částečně i jsou vodní elektrárny, ty už jsou teda teďka asi na svém maximu a už se dál rozvíjet nebudou, ale může přijít nějaká technologie. Já po tomu věřím, že v těch technologiích a v tom výzkumu prostě jsme ještě neobjevili všechno a že fakt se můžou najít metody, které nám prostě hrozně pomůžou a nebudeme si muset zaneřádit prostě naši republiku nebo i planetu. Takže určitě ano, teďka v státní energetické koncepci se hodně mluví o obnovitelných zdrojích, že by vlastně postupně se měly více rozvíjet, ale žádný konkrétní nějaký výrazný program od Ministerstva životního prostředí nevidím. A vlastně já jsem teďka v pozici, anebo i celá pirátská, nebo klub Pirátů v poslanecké sněmovně, prostě je hodně, ne že bychom nemohli podávat sami pozměňovací návrhy, které budou měnit legislativu nebo se budou vyjadřovat právě k tým koncepčním materiálům, ale hodně záleží na tom, co nám předloží ministerstvo a jak my se k tomu postavíme a jak budeme dávat pozměňovací návrhy a jak to budeme komunikovat. Takže v té oblasti obnovitelných zdrojů já určitě budu aktivní a mám v týmu i právě, jak jsem už jmenovala, Honza Nezeba, který v energetice, speciálně OZE, obnovitelným zdrojům, hodně rozumí a i spolupracujeme s dalšími lidmi, takže si myslím, že pro nás to téma je a je to téma velké. Tak teď mi tady Jarda slíbil odlehčující otázky nakonec, tak jsem na to zvědavá. Co tě třeba nejvíce překvapilo, když se zase dostala zvenku do poslanecké sněmovny jako poslankyně? Jo, to vám řeknu ráda, teď musím to zopakovat. Tak Jarda se mě ptal, co mě nejvíc překvapilo, když jsem se dostala do poslanecké sněmovny jako poslankyně. A na to se mě ptá hodně lidí to zajímá a vždycky jsou překvapený, co jim řeknu a já jsem vlastně z toho překvapená taky strašně. Ale je to, že v poslanecké sněmovně se pak hrozně pracuje, je to tam rychlý, neustále přicházejí nové podněty, všechno je to hodně operativní, že nevíte ani, jaký bude pořad schůze, co tam přijde, takže musíte být pořád ve střehu, připravený, nevíte, kdy vám někdo zavolá, že máte jít s někým něco projednávat, že je potřeba něco řešit. Takže já jsem třeba po Vánocích byla docela nemocná, myslím, že to bylo i vyčerpáním, protože se prostě v tom rachotu, jak to tam rychle běží a kolik je práce a jak je to všechno nové, tak se hrozně špatně hledá nějaká, nechci říct jako rutina, ale nějaká pravidelnost, která by vám usnadnila to všechno jako zvládat nějak efektivně, protože já vždycky si vymyslím, jak to teda budu dělat, ale ono vlastně to na to tu realitu, co se tam děje, na to nedokážu vůbec nasadit, protože já si řeknu, tak fajn, tady budu mít vždycky nějaký odpoledne, budu chodit cvičit, budu chodit plavat, aby byla v dobrý kondici. Tak jako ještě ani jednou se mi to nepovedlo, že bych to odpoledne mi zůstalo volný a to ne, že by se dělo něco nevýznamného. Vždycky je to strašně důležitý, že tam musím to řešit, takže je toho opravdu v té poslanecké sněmovně
je hodně práce, opravdu hodně práce, je to práce od rána do večera a nikdy to není hotový a furt se to jako před váma balí a do toho ještě vstupují furt jako nové impulzy, takže je to překvapivý, jo, to, že i já jsem si myslela, že politici se prostě poslanci, že se jako válejí někde tam v těch lavicích, kde to vždycky vypadlo, že jako tam klimbají a pak jsou někde v těch regionech, kam ani nechodějí do těch svých kanceláří a vlastně toho moc nedělají, tak vlastně musím říct, že si myslím, že většina těch poslanců fakt jako se snaží pracovat a teda Piráti makají o 106 a je to teda pod vedením Jakuba Michálka, který je předseda našeho klubu, to opravdu má teda grády, fakt že jo. A nebyla to odlehčující otázka. No. Tak je hodně lidí se třeba vždycky ptám, jestli se toho nestratíš v těch budovách. Ptá se Jarda, jestli se v budovách poslanecké sněmovny nestrácím. No, nestrácím. Já ze začátku to byl trošku problém, ale protože já mám dvě kanceláře, jednu mám v klubu a jednu mám ve sněmovní jedna, takže chodím podzemním tunelem, na co to může říkat, to není tajního, nebo chodím spojovacím krkem zase mezi jinýma budovama do jednacího sálu, takže vlastně člověk, jako, aby se tam pohybuje a naučí se to. Já teda jsem docela motovidlo, pak jako špatně se orientuju v prostoru, ale tady jsem se to nějak naučila. Naučila jsem se chodit určitýma cestama, které fungují, a pak je plno schodišť různých, na které prostě nelezu, protože si nejsem jistá, kde bych vyšla, protože tam ty domy mají různý výškový rozdíly mezi patrama a jsou tam jednak velký schodiště, potom takový kulatý dřevěný mezi různýma prostě budovama, pak jako moc neriskuju a chodím, prostě naučila jsem se tam pár cest a těma chodím, dojdu svým kamce, dojdu na jízdy, když potřebuju někam třeba do IT oddělení nebo něco. A když nevím, tak si řeknu asistentovi a ten mě tam odvede a počká na mě, což je velká výhoda. No a jenom ještě bych chtěla říct o tom, že mám úplně jako, to mi hrozně těší a pomáhá, že mám prýma tým kolem sebe, jinak je to klub Pirátů, kde prostě kolegové a kolegyně, měla jsem říct kolegyně a kolegové, ale kolegu je víc, takže jsem to řekla jakhle obráceně, prostě si navzájem fakt pomáháme, řešíme věci často společně a když řeším něco specifického, tak vím, že v těch ostatních lidech mám podporu, můžu se s nima o tom bavit, třeba mi i doporučí někoho svého známého, kdo té problematice rozumí, takže mi dohazují konzultanty, prostě příklady z praxe, takže i v těch jednotlivých kauzách nebo té problematice, co řeším, se můžu obracet na své kolegy. Ve svém týmu mám životního prostředí Františka Elfmarka, který se tím jako hodně zabývá. Teď si vybral, že bude v podvýboru o financování životního prostředí, což je zrovna oblast, do které mě se tak úplně nechce, tak jsem ráda, že to bude dělat on. Ve svém týmu jako mám výbornou tajemnici výboru životního prostředí Pavlínu Kroupovou, která to fakt jako je tam krátce, je tam od února, myslím, nastupovala, ale fakt to zvládá, připravuje se na všechno, má to pod kontrolou, je fakt takový systematický, pozitivní člověk, tak pro mě je velká opora a vůbec pro ten výbor. Pak mám asistentku Zuzanu Vachůnovou, která pracovala v Zeleném kruhu a vůbec má vazbu spolu a spolupracuje s nevládními organizacemi a to já vlastně taky. Já jsem dlouho pracovala jako aktivistka, vůbec se za to nestydím, neskrývám to, naopak si myslím, že díky tomu mám velký kredit, jednak to, že člověk je vytrvalej, protože kdo dlouho vydrží v nevládkách, tak to prostě není žádná měkota, prostě jsou to lidi, kteří jsou ochotni lecos vydržet a vědí, že prostě musí se o to snažit, nechat se odradit a zkoušet to a že vždycky nějaká šance je, protože to je tak i v té politice. A pak mám ještě asistenta Tomáše Jarkovského a Barboru Stuchlou, kteří dělají administrativu, byrokracii, ale i organizují mi kalendář, maily, chodí za mě na nějaké porady, kam já nemůžu, nebo chodí se mnou na schůzky. Takže bez těchto lidí, abych si vůbec nedovedla tu náročnou práci představit a jsem hrozně ráda, že kolem sebe takovýhle lidi mám. Tak jako díky jim a díky vám, že se zajímáte. Babička, Petr Babička píše výkup plastových lahví.
No určitě toto by mělo být v tom novém odpadovém zákonu, že by víc věcí mělo být vratných a myslím, že tam jsou navrženy i ty plastové lahve, že tam jsou. Když se každopádně, a když tam nebudou, ten zákon by měl přijít někdy na zlomu roku do poslanecké sněmovny, tak my určitě se budeme snažit ty pozměňovací návrhy tam dát. Uvidíme, jak to, já doufám, že už to přijde s vratnýma plastovými lahvemi, že se rozšíří i ty skleněné lahve, že by se měl i třeba v Německu jsou plechovky, jsou vratné, nebo ne, jsou vlastně nějakým způsobem v tom oběhu. Tak my se budeme snažit, aby toto všechno se tam dostalo a doufám, že budeme mít podporu u veřejnosti, protože to vím, tak nikoho to netěší prostě, že všude jsou hromady PET flašek a je to velký problém. A další věc, kromě toho si myslím, že je to věc i hodně osvěty, že prostě je zbytečný, že lidi si kupují vodu v PET flaškách i v regionech, kde je prostě kvalitní kohoutková voda. Protože kdyby se koupili šťávu ve skleněné flašce a normálně si doma dělali normální šťávu nebo pili vodu z kohoutku a udělali si dobrý čaj, nebo nechci říkat, co má teda kdo konzumovat, to určitě ne, je to každýho věc, ale ty flašky, ty PET flašky fakt mají hodně negativní dopad na životní prostředí a i to tu rodinu, která si kupuje vlastně pitnou balenou vodu, taky to určitě zatěžuje. Jakože pro ně musí už někam vozit, protože to někdo v ruce neodnese v tašce, že jo, když se vemou tři kartony, prostě balenej kvot. A stejně tak pak s tím odpadem, není to vůbec jednoduchý. Tak, je 18.06, ale protože jsme začínali trošku díl, díky tomu zvuku, tak já klidně ještě něco řeknu, jak já popřemýšlím, jestli něco řeknu i sama, co bych vám třeba chtěla říct. Tak asi to, abyste nám důvěřovali, že fakt jako někdy to vypadá, že říkáme divné věci, nebo že se odchylujeme od programu, ale musím říct, že většinou to jsou, nechci zase říkat, že média to dělají úplně špatně, ale často je, že se něco jako veme z toho, co říkáme, vytrhne se to, pak se to otočí a často teď třeba aktuálně mí známi se na mě hodně obracejí kvůli referendu a vnímají to prostě jako, že jsme nezodpovědní, že chceme prostě celostátní referendum, ale kdyby si přečetl, co opravdu o tom říkáme, tak by vlastně ty obavy neměly, prostě my nejsme pro referendum o odtržení od Evropské unie nebo od NATO v tuto chvíli, vlastně to vůbec takto nechceme řešit, aby byly takováhle rizika s tím spojená, takže pak se nemusíte bát, že my bychom něco takového chtěli nebo tlačili. Tak vždycky je dobrý, když se nebudete jistý, že co Piráti vlastně chystají, nebo i já jako za životní prostředí, jaké kroky činím, tak se mě na to ptejte, buď to přes Facebook, nebo mailem, nebo určitě vám někdo prostě odpoví, kam často za mě odpovídá teda, odpovídají asistenti, protože já to prostě nezvládnu, že když mi denně přijde přes to mailu a já pak jako mám tu ten denní program tak nabitej, že si k tomu počítači třeba fakt ani nesednu, za celý den si se k tomu nesednu a jenom něco vychytávám na mobil, přes mobil, ale vlastně nemůžu vůbec nějak systematicky nebo něčemu se delší dobu věnovat, takže fakt se ptejte, věřte nám a zůstaňte s námi. Ahoj, čau.